Ahoj kamarádi, krásné, zapařené ráno 28. října roku 2022. A můžu vám říct, že já jsem si dneska svátek státnosti, jsem si rozděl tím, že jsem si otevřel diskuzi na novinkách CZ. A jelikož mám tu sváteční náladu, tak jsem si říkal, že se rejpnu do takových těch bláznů na těch diskuzích. A našel jsem si nejblbější příspěvek, tam bylo napsáno, že ruský vojáci kradou oblečení na území, kde okupujou. Jsem si říkal, tak tohle to bude výborný příspěvek na to, kde si můžu do někoho rejpnout. A taky, že jo. Takže jsem si přečetl článek, lidi diskutují úplně o něčem jiným a já jsem si říkal, a já si do vás rejpnu. Tak jsem napsal, přátelé, voják se stará, voják má. A je tam jako jeden chytrý soudruh a psal tam prostě rozvážně, vy to vidíte, jak tam psal rozvážně, tak jsem si říkal, já ti osolím. Tak jsem si, jak jsem to napsal, že to bylo za, ať to bylo za Jenký nebo za Rusa, že voják se stará, voják má. A ono to dostalo, přátelé, svoji vlastní odpověď. A to vidíte právě teď. A já jsem se dozvěděl, že v roce 2002 jsem ještě chodil s Ježiškou, že v roce 2002 vládnul těžký komunismus a přišel jsem na to, že tím soudruhům se úplně smíchaly rysy a tetřevy a že se jim smíchaly sisly. Takže přátelé, já jsem si to dneska oslovil tím, že jsem si rejpl nějakého zasloužilého soudruha, který si hraje na těžkého kapitalistu. A měl jsem z toho hroznou radost, úplně jako prasečí. Takže 18. října já jsem otevřel takovouhle kávovinu, protože když vám může napsat někdo tuto smýšlející a nepozná, jestli mu člověk vyká nebo tyká, já mu vykal, on mi napsal, že mu tykám ty soudruhu. A absolutně jsou takový ty výpady, jak jsem si říkal, já si tě oslovím ty zmetku. Taky jsem se oslovil, přátelé, a mě to vyslovně baví. A já jsem budu pokračovat, budu taky natáčet, jsem tam z šoty, protože tuto, přátelé, to je studnice českého národa a já jsem takový ten český človíček, nic cizího mi není úplně cizí. A jelikož jsem zjistil, že společnost je silně radikalizovaná a snaží se vás naspat do něčeho, co jste neřekli, protože já jsem tam stále napsal to, voják se stará, voják má, aby všichni věděli, jakou má logiku ruská armáda. Že takovou logiku má vlastně od doby stalinské výzvy. Takovou logiku, kterou vlastně normální Evropan nechápe. To znamená drancovat. A když jsem tam napsal, a jsem napsal, že se podle toho řídila i naše armáda, bacha na to. Když stačí se podívat, co pak je to za vojáka, chlapci a chlapy. Já se to schválně podívejte, a jestli si myslíte, že to pádem komunismu skončilo, tak ne, ono se to tak jako učilo, tak nějak svým způsobem i jako to heslo fungovalo. A když jsem viděl, jak by mi se snažili dostat do nějakých demagogií a jejich dogem, že prostě jakoby z vás udělali pomalu, že to podporujete. A já jsem tam psal, že já žádnou válku nepodporuji, že chci mír, že prostě takovýhle si věci podsouvat nenechám, že to mi nebaví. Tak furt jako tam psali, tak já nakonec ten komentář smazal. Protože jsem zjistil, že tam prostě všichni jsou strašní generálové, všichni jsou strašní ministři obrany a všichni jsou tak hrozně sfanatizovaní. Tak jsem říkal, že prostě na to ne. Takže já jsem to smazal a říkal jsem si, že si nebudu kazit státní svátek. Takže vlastně ukázali, co jsou zač. Jinak těch pár perel, to tady ještě uvidíte, přátelé. Jinak perla všech perel, největších ze všech perel, která tam padla. A ti jsem vlastně to smazal, protože jsem se dozvěděl, že v 39. Českou republiku okoupila ruská armáda. Tak jsem tomu jednou inteligentovi napsal, já jsem napsal, to znamená, že červen 42 naší rodinu vystřelili ruská armáda, která mluvila skrytě německy. A on mi napsal, že jedna podle KSČM dogmy, tak jsem mu napsal, že tím pádem, že děkuju za osvětlé informací, že Československou republiku v Mnichově zabavila ruská armáda, že jim strašně děkuju. A že jsem si myslel, že to je Totenkopf Banden, který byl německý, že to byli výborní ruský špioni, výborného, dokonalého krytí. Přátelé, to opravdu, to nevymyslíš ty vole, to opravdu to dneska to šlo. To máme svátek státní státnosti a to jsem se dozvěděl, že ho nemáme, protože republika vznikla 1.1.93 a všichni tu ty magoři, co chtějí tu válku a všichni prostě, co jsou ty hrdinové, tak tvrdí, že 1.1.93 vznikla republika. Tak jsem tam napsal 28.10.1918 a stal jsem se rusofilem. To nemyslíš ty vole, to nedáš. Takže přátelé, žádnou válku, žádný války a všechno, co se děje tam na východě, je špatně. Pokračoval, budu tak natáčet, jsem tam z šopy. Protože tuto, přátelé, to je studnice českého národa a já jsem takový ten český človíček, nic cizího mi není úplně cizí. Takže přátelé, mějte se hezky, já se s váma 18. října loučím a nebojte, dneska bude stream.
A doufám, že ještě to napíšou, protože v roce 22 byl tvrdý komunismus. Ale my jsme se neučili internacionálu. A nebo jo,